YouTube začal válku s adblockem. Já teda adblock osobně nepoužívám, jelikož já podporuji tvůrce, na který koukám a peprně sleduji každou jednu reklamu, což na YouTube na mě neplatí, jelikož já mám YouTube Premium. Já ano, používám YouTube Premium, myslím si, že YouTube Premium je nejlepší služba, kterou si pravidelně platím, protože používám YouTube úplně na všechno, používám to i místo Spotify, že tam mám všechny písničky, takže když jdu ven, když jdu do fitka, tak si pouštím písničky na YouTube. Na YouTube trávím asi nejvíc času ze všech stránek, takže já můžu YouTube Premium rozhodně doporučit. Jdeme se podívat, co nám může říct Adam Kýcha k tomuhle tématu. YouTube začal válku s adblockem. Když klikneš na ten pucík vpravo nahoře, co tam bude? No to nevím, radši se podívám. Mám tady asi 14 adblocků, kámo. Ublock, adblock, adblock plus, e-block, volume master, no nic. Tyhle, ten adblock je hrozný, už si nechci platit premium, viděl jsem to hrozně na Twitteru, že lidem začala vyskakovat ta zpráva, že hele, používáš adblock, můžeš si pustit ještě... Blokovače reklam jsou v rozporu se smluvními podmínkami YouTube. Nejspíš používáte blokovače reklam. Předávání videa je blokováno, pokud služba YouTube není povolena nebo blokovač reklam zakázán. Díky reklamám můžou YouTube používat miliardy lidí po celém světě. Z YouTube Premium můžete videa sledovat bez reklam a autoři stále dostanou zaplaceno z vašeho předplatného. Víte to chat? YouTube Premium je sesta. YouTube Premium používám už rok a nemůžu si to vynachválit. Já taky, kámo, YouTube Premium fakt. A platím nějak 150 měsíčně a máš prostě na všech účtech, co máš, máš ad free. Jakýkoliv content. Tři videa a pak ti to zakážem úplně. Takže YouTube vypustil velkou válku proti adblocku. Já už jsem tady o tom velkou mluvil. Válku. Jak to dopadne? Myslím si, že to bylo nějak v červnu, kdy oni poprvé zveřejnili novinku ohledně toho, že právě plánujou udělat takový velký nelegální boj proti adblocku s tím, že to zatím pustili v nějakých zemích a nějakým uživatelům se to ukázalo, ale dnešním dnem to vypadá, že se to ukazuje více lidem, kteří používají adblock a už to není jenom zaměřený na jakoby Chromium prohlížeče, protože ze začátku se to začalo objevovat. Jak je možný, že adblock je jakoby legální služba? Nebo legální addon. Jak je možný, že to je legální používat něco, co jakoby okrádá tu službu? Třeba YouTube. Mně to přijde, že to je jakoby zlodějina. Možná to říkám z pohledu tvůrce, jo? Nevím, jak jsem na to koukal, když jsem byl divákos, ale já bych to dal nelegálně a zrušil bych to. Uživatelům, který používali Chrome a nebo nějaký jiný Chromium prohlížeč a dneska už se to ukazuje i lidem, kteří používají třeba Safari. Špatná scéna, nevadí, Arky nebude se muset nějak nebo třeba Firefox, Operu a tak podobně. Prostě všechny různý prohlížeče dneska už to není nějak jako limitovaný a už se to objevuje to i já u nás sám v České republice. Okay, třeba na OPG, jak jsem říkal, prvně se o tom začalo mluvit 30. června, kdy YouTube začal právě testovat tuhletu novou detekci adblocku a pokud vás detekoval, tak jste mohli třikrát být takhle detekovaný a pak vás zablokovali a nemohli jste koukat na videa. What? Takže vám se to třikrát ukáže to upozornění a když třikrát to odkliknete a nic neuděláte, tak vás bloknou. WTF, je tady někdo, kdo má už blok na YouTube? To jsem koukal za začátku, pomohlo to, že jste to třeba refreshli. Jo, to bylo... tak nic, můžete to refreshnout, nevadí. Za začátku, co fungovalo, teď už to moc nejde. Nově to vlastně vypadá takhle, jo, takováhle zpráva vám vyjede na YouTube a je tam napsaný, že vypadá to, že používáš adblocker, reklamy na YouTube umožňujou to, aby lidi mohli používat v miliardách tuhletu stránku celosvětově a pokud nechceš reklamy, můžeš si zaplatit YouTube Premium. A když se to ukázalo třeba 10krát a furt mi to funguje, takže to reálně ještě není úplně vychytaný, že to má nějaký mouchy. Procenta nějaký svého předplatného. Takže vlastně pokud si platíte YouTube Premium, což je... To mám já! Jako... Bez reklam a na pozadí stahování. Čet stahování je hrozně OP, protože to znamená, že třeba když já letím na Maltu, tak já si můžu stáhnout nějaký video rovnou na YouTube a pak i bez dat si ho můžu přehrát. Což se hodí třeba do vlaku, kde jsou nestabilní data, nebo do letadla. Fakt vám můžu doporučit YouTube Premium a to mě neplatí YouTube. Už jsem zmiňoval v několika videích, je to za mě asi nejlepší předplatný, který si dneska můžete koupit. Řekl za... to je Adam Kýcha. 179 korun, pokud si ho koupíte přímo přes... A máte vlastně YouTube Music Premium, což je jak Spotify, ale možná je lepší. YouTube. V prohlížeči, pokud si ho koupíte na iOS, mám pocit, že je o trošku dražší. Na Androidu stojí taky 179 korun. Už tak mě opravte, jestli je jiná cena. Rodinej tarif je za 269 korun a můžete tam mít až 5 lidí. A co vám to vlastně dá navíc, je to, že můžete koukat na videa bez reklam a na pozadí. Jo, a na pozadí můžete koukat, že já využívám večer, když jdu spát, vždycky si pustím třeba Vortex nebo něco. Můžete si stáhnout videa pro offline sledování, takže když pojedete... Apple si bere část. Jdete někam na cesty, můžete si dát offline nějaký videjko. Ale moment, já to můžu zakoupit.
koupit na počítači v Chromu a pak to mít i na iPhone, nebo nemůžu? Takže za to, že jsem si koupil mobil za 30 tisíc, ještě platím za každou transakci poplatek 30%, protože je to iPhone. A dostanete k tomu i YouTube, zlatý Android. Premium. Jako Spotify. Co to je, jako 30%? To jsou takový ty jako hlavní daň. Věci, které tady jsou, ale jsou tady i nějaký premium věci navíc, které fungují pouze pro předplatitele prémia. Když si třeba vlezete na tuhletu stránku, což jsou dosud využité výhody premium, tak tady... Tak se na to se chci podívat, kámo. 40 hodin videa bez reklam. OK, čet, jdu se na to podívat. 4330 hodin ad-free videos, 1120 hodin background play, 295 videí jsem zhlédnul offline. Holy. Tady uvidíte takový cool statistiky, jo, můžete vidět. Já říkám, že to je nejlepší služba. A tohle. A to využívám každý den. Hlavně OP je to, že to můžeš mít prostě na pozadí. To znamená, že třeba jdeš spát, chceš si něco pustit, pustíš si YouTube a nemusíš to mít otevřený a můžeš prostě zamknout mobil. Což myslím si, že funguje i na Androidu. Je takový lifehack, když to pustíš přes Chrome, tak podle mě to můžeš taky mít na pozadí a nestopne se ti to. Protože když pustíš video na YouTube a nemáš premium a nějaký video pustíš a zamkneš to, tak si to automaticky zamkne. Tam bejt víc. Sorry. Nevím, když si to počítá nebo takhle. Osa Fox, ale když si skrolujeme v tohle sloupečku, tak tady úplně ve spod máme vyzkoušet nové funkce. Když na to kliknete, tak tohle je možnost jenom pro premium uživatele. Pokud si... Vyzkoušete nové experimentální funkce, to ani nevím, co je? Platíte YouTube Premium, zde často najdete k testování nějaký nový funkce, který YouTube právě testuje a vy si je můžete aplikovat, YouTube.com mobil, tak v kompu. Teď můžeme vidět, podívat? Že tady zatím žádný nejsou, ale nedávno, pár měsíců naspátek, jich tady bylo asi 5. Co tady je? Měli takový to, že si můžete zoomnout video, nic ty jiný náhledy těch videí a takhle, takže prostě často tady můžete vyzkoušet nový funkce předtím, než jsou public na YouTube, což je za mě super věc a je to právě dostupný jenom pro Premium. Je to dobrý na streamy, když nemáš reklamy, když pouštíš playlisty. Jako ty reklamy na kompu, ten YouTube Premium se asi nevyplatí. Pak, když nejseš teda jako hodný, jestli jsi hodný kluk, nebo hodný člověk, který chce ty tvůrce, na který kouká, podporovat i bez toho, aniž by koukal na reklam, tak když máš adblock, tak tvůrci z toho mají 0 korun. A když máš YouTube Premium, tak tobě jde čas z toho subscriberu, co platíš YouTube, jde těm tvůrcům. Dejme tomu, že YouTube Premium stojí 179 Kč měsíčně. Ty na YouTube za měsíc dohromady nakoukáš 100 hodin čistého času. Dejme tomu, že YouTube si nechá sám svoje 50% a 50% dá těm tvůrcům. To znamená, že dá 90 Kč jde tvůrcům. To znamená, že když ty koukneš z těch 100 hodin, je 10 hodin na moje videa, opat 04, moje videa, tak já dostanu 10% ze 100 hodin ze 90 korun, takže já dostanu 9 kč z toho tvýho subscriberu. Dá to smysl? Takže vlastně ty nekoukáš na reklamy, ale já dostanu čas z toho tvýho total watch time za měsíc, z té půlky, z té procentuální částky, co oni rozdávají. Předplatitele. A jak jsem zmiňoval, část vašich peněz YouTube Premia jde právě tvůrcům, takže nějaký procenta toho, koho sledujete nejvíc za ten měsíc, se nějak vypočítají a pak ten tvůrce dostane peníze z... Generálně, já jsem jak chytrý, kámo, že jsem na to přišel i bez Adama. Všeho YouTube předplatného vlastně. Google to nějak katuje. A jak tady můžete vidět, přesnou částku vám samozřejmě neukážu z mýho YouTube, ale... Máš ale tak může... z videa? Já vám to ukážu, já vám klidně ukážu, ale přesnou částku. Nemám s tím samozřejmě problémos. Tak já mám a z YouTube Premium tento měsíc 1700 korun. Z reklam 26 000 korun a membership 14 000, což je OP. Můžeme vidět, že YouTube Premium zrovna na mém kanále dělá 16% toho to dobrý, výdělku, ty vole, to které já mám, hodně protože premium, ne každý si platí YouTube Premium. Vím, že u ostatních tvůrců to může být třeba 30 až 40%, někde i víc, protože to YouTube si záleží na hrozně faktorech, ale my jako tvůrci z toho dostáváme taky nějakou část a ta část není malá. Je to... Asi bych ten sub už měl zrušit. Se na to otajníku, protože já mám ze subu na YouTube, mám dvakrát tolik, jak se zase subu na Twitchi, i když to stojí stejně, kámo, možná ještě méně. No kapa. Dost dobrý. Takže jenom taková zmínka. No a YouTube teďkon právě nutí všechny uživatele, aby si zaplatili YouTube Premium anebo přestali používat adblock. Což jako na jednu stranu chápu, že lidem vadí ta reklama, na druhou stranu jako tvůrce mi vadí, když lidi používají adblock, ale mě to zase třeba nevadí, ale já to respektuju, protože jsem to sám dělal. Když mě bylo 15, byl jsem kid, neměl jsem prachy a reklamy, to by mi ani nehlo, abych sledoval. Takže mě to actually nevadí, protože věřím tomu, že ty lidi, co na to koukají bez reklam, až dospějou a budou vydělávat obrovský peníze, mě pošlou sub. Teďka to je vlastně jakoby dluh. Teďka koukají bez reklam, protože nechtějí, já říkám OK,
V pohodě ušetříte čas, nekoukáte na reklamy, je to pro vás příjemnější, až budete vydělávat tolik, že budete si moc dovolit dát 100 Kč na sub, budu velice rád, když mi ho dáte. Stranu i to chápu, protože nějaký ty reklamy jsou prostě fakt otravný, je jich hrozně moc za sebou, někdy zase ne. Většinou, když jdeš tam nějaká práce. Blbá reklama, tak stačí hodit rychleji refresh a ta reklama zmizí, takže jako dá se to řešit i bez adbloku, anebo tam skočí nějaká jiná kratší reklama. Takže mám na určitě 500, tak to je přesně 5 subů, radíme. Asi v pohodě. Já osobně adblock na YouTube, no, mám premium, který si platím od té doby, co premium prostě YouTube představil, protože je to. Však vypadá dáreček za 5 kýhutých subů na Twitchi. Ale jako chápu, že na nějakých třeba webovkách ten adblock je prostě podle mě jako důležitý, protože kámo, já nenávidím, když vlezu na nějakou prostě webovku, kde si třeba chci přečíst nějaký článek a vyskočí na mě v okno reklamy, ze spod vyjede reklama, ze strany jsou ty dva pruhy obrovský reklamy, zavřu okno, vyjede další okno reklamy. Jako já jako streamer musím mít adblock, protože občas mi tam vyskočí, nevím proč, nevím jaký algoritmus to vypočítal, že tady to reklama je pro mě, ale občas mi tam vyskočí nějaký anime, hentai holky, který prostě mají hrozně úzkou podprsenku a obrovský kozy, jo? Prostě nevím, já si mažu kuky pravidelně každý týden a nevím, ten algoritm se na tom webu klikneš, tak se ti může to nemůžu riskovat, musím tohle by mělo být normálně nelegální, kámo, tyhle reklamy, protože to mě vždycky tak dokáže a dává pravdu, že když tohle na mě vyskočí, tak já většinou z té webovky prostě odcházím, protože to je prostě absolutně hrozný. Nebo když vlezeš na webovku a máš adblock a těm vyjde, používáš adblock, aby si mohl přečíst, vypni ho. Chápu to, ale je to hrozně jako takový brutální řešení. Jo, YouTube to má aspoň udělaný tak, že když máš adblock, tak ti řeknou, hele, máš adblock, můžeš se podívat na máš videa, adblock, ale pak ho vypni. Jo, že ti aspoň dají tu možnost se na to video podívat. A ne, že tě bloknou rovno. To mně nepřijde taky úplně dobrý. YouTube to má teďkonc podle mě vyřešený docela dobře. A zas YouTube nemá tak agresivní reklamy, jak nějaký ty webovky, který prostě vědou 20 pop-up voken, dva banery reklam pozadí. No teď jsem už viděl, kámo, na jednom obrázku, jestli to bylo na Twitteru, že YouTube dokonce už dává 3 nepřeskočitelné reklamy před videem, což je docela brutální, 3 nepřeskočitelné reklamy. Za mých mladých let to byla, kámo, jedna reklama maximálně a vždycky to šlo skipnout. Když já jsem byl mladý a koukal jsem na YouTube, tak u mě ani nepřeskočitelné reklamy nebyly a vždycky se dali skipnout. Nebo to bylo 5-sekundové reklamy, které prostě byly čučučuk. Webu je taky reklama, prostě tohle je za mě fakt velký bizar a jako chápu, ty webovky se prostě musí uživit, jo, je to normální, dneska dost často... Já teď po 5 letech koukal na film v televizi a tam bylo asi 50 nepřeskočitelných reklam na Primacool. Já tak jako furt to není tak jako televize, díky bohu. V těch webovkách, že si k přečtení článku musíte zaplatit... Tak kdyby koukal na televizi, kámo, v roce 2023. ...což bývá většinou třeba 30 až 80 korun, což jako taky je jedno řešení, ale to si myslím, že použije méně lidí, než to... Televize, kámo, je jenom dobrá, když třeba doma uklízíš a absolutně nevíš, co si máš pustit, ale chceš, aby něco hrálo pozadí. Protože v tu dobu ty reklamy vlastně ani nevadí, protože tam něco hraje, něco tam dělá blablabla, nějaký zvuky, sound efekty, na to je jediná dobrá televize, kámo. Třeba když seš prostě doma, víš, dáš se jakoby chill, relaxíčou, pustíš si televizku, máš tam reklamu, nějaký filmeček. Lidi používat třeba... Nebo televize je dobrá na finále Worlds, a tak finále Worlds nekoukáš na programu, chápeš? Jakoby nemyslím televizi jako televizi, ale televizi jakože, jak se to nazývá, třeba Prima, Nova, ne. To je co, protože já jsem stanice, televizní stanice. Článek, jo, abych si přečet nějaký článek. Nikdy. Takže YouTube teďkonc velmi razantně bojuje proti adblocku. Já jsem koukal už, že už jsou nějaký adbloky, který tohle taky řeší, protože je to prostě klasika, jo, ty adbloky se vyvíjejí tak rychle, teď už nějaký adblock funguje na tom způsobu, že na něj hned po tom, co tohle YouTube vydal takhle veřejně, tak vydali do 2 dnů update, který zablokuje ten JavaScript, který vyvolá právě to okno, který napíše, hele, 3 videa a pak čus, nebo si vypněj adblock, takže už tohle adblocky obcházejí, teď zase bude na Google, aby tohle adblocku opravil tak, aby to ty adblocky neobcházely a jak jsem říkal v tom videu, je tohle je prostě taková jako jako reálně Google vyhraje, ne, prostě kámo, nakonec vyhraje, ten má víc peněz, což je YouTube. Změnu, jo, chvilku to nebude fungovat u adblocku a pak vyjde update na adblock a zas to bude fungovat, jo, takže to je prostě vždycky, to je stejný úplně vždycky. Protože třeba na Twitchi, já mám adblock, ale na Twitchi mi furt skáčou reklamy a to jsem si dokonce stále i u blog, který jsem četl na netu, že ten to blokuje. A já mám u blog, adblock i adblock plus, ale stejně mi na Twitchi fungují ty reklamy.
A ještě jsem neviděl žádný upgrade na adblock, který by to nějak kompletně bloknul. Vždycky to takhle bylo. Vždycky. Jo? To se podle mě nezmění, jenom prostě YouTube bude víc a víc. Chápeš, že YouTube vlastní Google a ten adblock je na Google addonech, proč ho nezabanujou prostě? To taky nevím, no. Vydělává vůbec adblock nějak peníze? To je otázka. Oni tam má možná nějaký donaty, že jo, nějaký dobrovolný příspěvky. Kreativní. Je to vlastně díky tomu, že Evropská unie teďkon změní podmínky pro ochranu. Mají tam suby, takže to mají prostě čistý, jako reálně adblock používá tolik lidí na světě, že si myslím, že vydělávají docela dost, kámo. Není to placený adblock, to máš zadarmo, že jo, ale máš tam prostě lidi dobrovolně, že jo, tam dávají. ...ranu osobních údajů a ty firmy to musí nějak řešit. Máš vygumovanou hlavu opat, máš kolko IQ, 110, že? Ty degener, už si mal mať miliony dávno, ale si to, stále si troska na p***, že budeš makat, streamovat celý život, aby si vůbec mal strechu nad hlavou, ty žebrák. No nehehe, divočák, nehehe. ...a hodně firem právě chce, aby lidi přešli na ten... Ale 110 IQ je docela pochvala, díky, kámo. ...premium plán, který oni nabízí, protože... Já jsem si dělal, kámo, nedávno IQ test, trošku jsem to jakoby speedrunnul, protože jsem myslel, že čím rychlejš to udělám, tím víc score dostanu, aby šlo mi 89 IQ. Pro ně výhodnější než to pak. A to je protože některé otázky se nedají prostě. Některé ty otázky, co tam byly, tak na to neexistovala odpověď. Tam byly třeba 4 obrázky a doplň 5. A vůbec to nedávalo smysl. Já jsem říkal, OK, je to vlevo nahoře, vpravo nahoře, vlevo nahoře, vlevo, tak to také musí být třeba vpravo, ale byla to špatná odpověď. To prostě prostě nedávalo smysl. Prostě ty reklamy, ochranu osobních údajů takhle a chtějí všechny lidi dostat na to předplatné. 110 IQ, o tom si ten Slovák může nechat zdát. To stejný, Twitter, jo, Instagram, Facebook, Meta, YouTube teďkon, všichni to chtějí řešit takhle, protože je to prostě jednodušší, než pak řešit nějakým způsobem tu ochranu těch osobních údajů, která může být prostě složitější. Takže dejte mi váš názor tady na to. Já osobně se zastávám názoru, že YouTube Premium je za mě velmi jako výhodný předplatný, který za ty peníze fakt stojí. A pokud se ještě objeví to YouTube Live, který bude levnější a bude to třeba jenom bez reklam, tak je to za mě absolutně super věc. A jestli třeba za stovku budete mít YouTube. Čet, koupili byste si YouTube Premium, kdyby tam byly jenom to bez reklam za 49 Kč měsíčně. Kdyby tam nebyly ten YouTube Music a to předávání videí bez, že můžeš prostě na pozadí. Koupili byste si to za 49 Kč? Ne. Kdyby koupili byste si to za 29 Kč měsíčně? Kdyby koupili byste si to aspoň za 1 Kč měsíčně, nebo byste to nikdy byste za nic nezaplatili? Nikdy mě nedostanou. Ta 50 to je big, já si myslím, že za 50 by to bylo férový. Adam Jícha říká kilo. To by asi bylo ještě víc férový, ale Páďa, jenom že by tam odstranili ty reklamy, jako zase musí říct, že ty reklamy ti odstraní jenom na YouTube, že jo, nemůže si taky každá stránka jako říct 50 Kč bez reklam. Když se 10 stráně 5 Kč měsíčně, kámo. Bez reklam, bomba. Jo, já jsem člověk, bomba, který fakt konzumuje hodně obsahu na YouTube, takže pro mě to dává smysl. Pokud někdo z vás kouká na YouTube jednou za uhrák, jo, jednou za týden si pustí jedno video, tak je zbytečný si tohle platit a podle mě je zbytečný i používat adblock, jo, ty reklamy nejsou tak brutální, aby vám to není Halien, Rottweiler. Za mě v pohodě. Co mě třeba přijde horší, jsou reklamy v televizi, kámo, to je absolutní bizar, trvají třeba půl hodiny občas. Jo, jsem takovej, že jako na YouTube, i kdybych si to neplatil, tak na YouTube adblock nevyužívám. Třeba na televizi adblock využít nejde, nebo jako jde to udělat, je to trošku složitější, ale jako počkej, ty můžeš mít na televizi adblock? Jako aby tam neskákaly reklamy na Primě? What? Se to taky udělat, ale tam to za mě dává smysl. Pokud hodně koukáte na televizi na YouTube, tak tam prostě premium za mě na televizi. Pokud koukáte na mobilu taky, je tam smysl. Myslím, že máš adblock na Prima cool reklamy. Vysílání, chápeš? Že máš... který můžete využít díky tomu. Vy jste cestoval časem do budoucnosti, kámo, všem by tam měli reklamy téma a zjistit váš názor na tuhle problematiku, jestli si platíte YouTube Premium, jestli jste s tím spokojený. Já jsem koukal hodně z vás, mých diváků, má právě YouTube Premium a miluje i YouTube Music, což já osobně YouTube Music nepoužívám, protože mě hrozně vadí, že YouTube Music nemá vlastně aplikaci na komp, oficiální, jestli se nepletu. Nevím, jestli už... Ona je, ale může si ji stáhnout jenom pár lidí. Mě vyskočilo. Na Maltě mi vyskočilo, že si to můžu stáhnout a na Maltě to mám, ale tady to nemám. Je to vlastně jakoby RNG, asi 1% všem lidem, co používají YouTube Music, tak jim to vyskočí, že to může stáhnout. Je to vlastně beta verze. Vydali, ale... Ale ten YouTube Music ani není tak dobrý, protože můžeš používat písničky na YouTube, že jo? Protože ty, jak to máš na pozadí, ti to hraje, tak podle mě ti to nežere tolik dat jako video, protože si to nepředává, máš jenom ten zvuk.
vím, že aplikace oficiální není, že jsou jako jiný aplikace, jo, je nějaký YouTube Music Desktop a tak podobně, ale nejsou tak... Aha, že tak YouTube Music Desktop, to bylo ono, pardon. Dobrý, jak kdyby to mohla být třeba oficiální aplikace. Je to všechno přes webový prohlížeč a mě to moc jako nevyhovuje. Kdyby to bylo líp udělaný, asi to používám, ale prostě tak, jak je to teď... Já jsem si třeba hrozně zvykl na to prostě používat songy v prohlížeči. Já třeba Spotify na kompu jsem zkoušel používat a vůbec mi to nevyhovovalo mít na to zvláštní aplikaci. Mě to prostě vyhovuje na prohlížeči YouTube. Se osobně nevyhovuje. A to asi jaké každý říkají. Ale vím, že spoustu z vás právě YouTube Music používá a vím, že máte i premium a jste s tím spokojený. Takže mě zajímá váš názor třeba, proč si premium neplatíte, jestli vám vadí ta cena, nebo to prostě nepotřebujete, nevyužíváte YouTube tak často, anebo jestli používáte adbloky, nebo jak přesně tohle řešíte, jestli vám ty reklamy nevadí. Co používáš na songy na mobilu? No YouTube, prostě normálně YouTube. Já mám svůj playlist, že já si prostě pustím svůj playlist, nebo třeba Bud Spencer a takhle mi to hraje. Tohle by byla věc, kterou by podle mě YouTube měl zavést. Ale to členství stále... na YouTuber, aby se to vyplatilo, by muselo stát třeba 5 Kč měsíčně, no kapa. Uvidíme v budoucnu, třeba to někdy zavedou, třeba ne. Zatím tohle jako není nějak v řešení, nevím o tom. Nechápu, proč ale Češi mají jeden z nejlevnějších Primů, protože jsme chudí jak svině, kámo, co na tom nechápeš? Nic, že by YouTube tohle chtěl udělat. Tak to máme stejnou cenovku jako Indové nebo Turci. Myslím, že jsme takhle prošli všechno. Moc děkuju za zhlédnutí. My si uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky za vaši podporu. Díky za skoro 400 000 odběratelů. Pokud ještě nemáš odběr, dej ho. Protože přesně 50% z vás, který mě sledují, nemají odběr. Přesně 50%? Já 50%. Jsem co? Tak ho teď. Já ho mám! Já nemám! Vím, ty koukáš tady na to video. Ok, mám. A dole nemáš zaškrtlej odběr. Přeblížíme k 400 tisícům. Máš to tam, Adame? Uvidíme se příště, zatím Čego, čekni G2, si koupíš velmi věci za velmi peníze. Čego. Každopádně chlapci, podívali jsme se na Adama Jichu a teď nás čeká nejlepší hra na světě. League of Legends. Jupi.